Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Flubos, vítám vás u dalšího videa ze Hearts of Iron 4 z modu 1930 za německou říši. A v minulé epizodě jsme se vylodili zde a pokoušíme se teda zničit loutky Mandžucka z druhé strany, doufám, že se to podaří. A tady jsme se taky vylodili, myslím, že i zde, nechápu vůbec, jak jsme to všechno zvládli v tu epizodu, hrozně moc jsme toho zvládli. A tady jsme potopili mega věci, Japonce tady potápíme. To je dobře, Japonce potřebujeme potopit co nejvíc. Takže tak, a teď to teda rozjíždíme tady. Doufám, že to bude fungovat i nadále. Tady obklíčíme takhle ty... rozdělíme spíš, než obklíčíme od Číny. Na obklíčování to ještě chvilku bude trvat. Vypustíme tanky. Ty by to měli celkem drtit. Tady nějaký slabý divize. A dal jsem, ať se staví tady atomové elektrárny, teda atomové reaktory. Takže mám všechno, hotov. Já jsem přemýšlel, že bych mohl udělat toto a postavit z toho úplně nový divize, které by se vylodily v Japonsku, protože jako má to ve většině, to má výhody. Takže jdem do toho. Co tady je dál? Tady to máme taky vše, ne? Jasně, tady máme vše, co potřebujeme. Co dál? To asi nemá cenu úplně. Co dál? Tady taky to nemá cenu úplně. Co dál? Tady to máme taky všechno, já si to vůbec nepamatuju, co už máme. Tady budeme upgradeovat, proč ne? I když tady toho taky máme už celkem dost. Takže co dál? Těžkou stíhačku. Horniš. Tady teda útočí o naše tanky. A tady jsme už u jejich hlavního města v celku, rychle postupujeme. To je dobře, tak to má vypadat, to je ono. Tady taky, úplně tady zlikvidujeme Japonce, tady už nebudou prostě vůbec. V Číně v podstatě nebudou Japonci už. A vlastně já když teď nad tím přemýšlím, tak tady tyhle ty divize jsou v podstatě už obklíčení úplným. Protože co tam chcou dělat? Já už tady projdu, oni nemají šanci to stíhat. Nemají šanci stíhat to, aby to tady ještě zachránili, to nejde, prostě není to možné. Hlavně musíme nechat kapitulovat ty státy. Tady ty dva a pak už si poradíme s těma jednotkama, co zde stojí. A hlavně s těma Rusama, ne, Rusové už vlastně kapitulovali, už potřebujeme ty Japonce dostat. Proto vlastně zkoumám tamto... ty mariňáky. Těch budu potřebovat kurevsky hodně mariňáků. Když udělám tak 24 divizí uděláme a uděláme všechno uděláme tady do toho přístavu a podpoříme to ideálně ještě atomovkama. A já bych potřeboval, jsou tady nějaký kvalitnější letiště, všechno je plný ty vole, oni to všechno vždycky obsadí, ti naši spojenci, jestli tomu tak dá říkat jako. Já bych potřeboval nějaký blížší přístavy, letiště. Ale jo, v pohodě, to má dosah na Japonsko. Takže aspoň, že tak. Takže tady tak. Jak jsme na tom tady v tomhle s tom? Zbraně jsme v pohodě, artilerie, no dobře, už jsme ve většině v pohodě. A proto snížíme výrobu zbraní. Já to vyrábím 28 denně, co to je? Kolik toho mám v záloze? Ježíš, 164 tisíc? Ani náhodou, dobrý klid, uklidníme to trošku. Tady tu rychlost výroby, co ještě máme, kde jsme na tom špatně? Aut máme málo, tady to máme taky habaděj. Už máme všeho habaděj, aj tanků dokonce, hlavně těch těžkých. Takže s těžkýma tankama uděláme toto. Hodíme tam E75, udělám toto. Jestli tady ve velkým vyrábíme tohleto, dobře. Udělám toto. Udělám toto, udělám toto. A kde máme? Strategický bombardér? Jaký to je? Jaký to potřebujeme, sakra, ten bombardér? Já si to najdu ve výzkumu. Potřebujeme... Blitz. Potřebujeme Blitz. A ten začneme stavět ve velkým, takže Blitz. Tady máme Blitz. Dáme to na 10. A všechno do toho zainvestujeme. Takže tady tak. A tady tyhle ty bombardéry budou bombardovat Japonsko.
Já mám otázku, můžu si od nich vzít tu Koreu, dali by mi ji. A ti mi daj Koreu, jestli mi ji teda budou ochotni dát. Nechci Kanadu, centrál. Nechci centrální Asii, co? Počkej, ne takhle. Tady to ne. Jo, tohle to. Chvilku asi budu hledat. Oni mají Hongkong a jo, Hongkong je tam kousek. Já bych klidně šel tady. No, uvidíme. Singapur. To bude chvilku trvat. Vladivostok. On se takhle... Toto, ano. Toto ne. Se Ceylon. Já nevím žádnou změnu, když máčknu Ceylon. Ceylon teda asi nebudu chtít. Sakra. Tady to je hrozně moc. Kašmír nechcu, Kejro nechcu. Jordan, tyjo, tady to ale hrozně. Tady, Korea. Kongo nechcu. Madagaskar taky ne. Kolik toho mají? To je hrozný, kolik toho mají. Tady se hrozně blbě hledá. A já ještě neznám ty jména těch provinciích k tomu všemu. Tohle s tomu asi bude muset stačit. Daj mi to. Říct. Jo, dali mi to, výborně. Nechcou odtáhnout se svýma letadlama, který tady mají. Tak náhodou. A já hlavně jsem to chtěl kvůli tomu, že teď můžu udělat letiště zde. A můžu jich tady udělat mega moc prostě. Takže všude tady dáme letiště. Do těch míst. A dáme hlavně to, ať se stavíjou. To jsou teď důležitější věci, jak opravy totiž. Takže tady tak. A rychle stavit letiště, sakra. Tady se nám teda podařilo, a teď ještě úplně odříznout tady tak. A vzít to i přes hlavní město. Takhle přes to hlavní město, to je hrozný vždycky ty jednotky. Tak, OK, to bude stačit tak zatím. Moderní tanky, jak jsme na tom my s moderníma tankama vůbec? 1400. Počkáme a uvidíme ještě chvilku. OK, jde vidět, že to s těma asi nedopadne dobře úplně. Hlavně tady ty tanky, co to je zač? To je tady ten. Tohle jsou těžké. Spojíme to, dám to všechno pod Manštajna. A pošleme to na Rusy. Tady takhle. A sundáme s tím Rusy. OK, tady teda stojíme z nějakého důvodu, nechceme stát, potřebujeme dál co nejrychleji. Takže tak. Jako je jasný, že už se rozpadnou tady. Já můžu jenom doufat, že se rozpadnou i Japonci.
Oni jsou už moc vyčerpaní, hlavně tady tohle z toho, kolik mají divizí teď. Mají až 42 divizí a mají nulový manpower a ty takhle už to nějakou dobu vedou, asi 5 let, no 5 let je moc, tak dlouho skoro, no, tyjo, není to. No zhruba v těch 5 let, od roku 1945 tak nějak vedou, jako. Protože tady ta válka jako už trvá od, jak, od jakého roku vůbec trvá tady ta válka, když jsme napadli Rusy, 38, 39 jsme napadli Sovětský svaz a od té doby jsme v podstatě neustále v válce. Takže tak. Ale zatím jako drtíme. Máme ještě v záloze 3 miliony vojáků. Tady jsou moderní tanky, v posledním tažení naštěstí. A Mandžusko taky kapitulovalo. Takže jasný, co teď s tím. To je víc jak jasné, potřebujeme sem dostat vojáky a úplně dodrtit tady ten zbytek, co tady zbyl. Takže kdo tady je? Tenhle tu je. A ty už jednoduše zničíme. Ještě je tady někdo. Ten je tady nahoře, ten je tady, ten je taky v Rusku. Ještě tady to a s tím udělám úplně to samý. Tak, všechno tam. A bude to fajn. Protože teď už jsou tam v obklíčení, nemají odkaď brát zásoby, nic. Konec, zameteno, vymeteno. Dělám ještě tohleto. Aby to nějak vypadalo. Aby nemohli ani přístav si novej postavit, nebo nic takového prostě nehrozí. Co je toto? To je jedno. Zajímá se ten útok s těma tankama jednoduše, tak útočte. Jo, šneluji to dobrý, šneluje to. To bude rychlost, to bude rychlej proces. Tady teda ještě udělám toto, ty oni jsou mají ty jednotky tak vyčerpaný. Jasně, už nám nedovážejí zásoby, ale tak my jsme v pohodě se zásobama úplně. Takže nám to úplně nevadí. To je to letiště, které jsme tady postavili. O, a tady tohle se uvolnilo teď. A už se jako vede bitva nad japonskýma ostrovama. Protože už to nemáme pod sebou úplně. Nechal, proč to přeplňujou to letiště, ale v pohodě. Ještě jsem oni další 500 nad japonský ostrovy. Sakra o 50, jak o 50? Jsou hňupové, proč tady mají ty svoje letadla? Takže tam dám 400 pade, OK. Tak ale to je přesně. Teď už tam bude lítat. Oni tam fakt lítají s letadlama. Nekecej. A jsou tam i Britové, co se tak dívám. Tam toho je habaděj. A už tam snaží ho vylodit. Taliáni nejspíš. Jo, a to je bez šance. Hlavně kopr zrovna tady do toho Tokia, to nechápu. To je úplně bez šance. Tady je to celkem i opancéřovaný. Já potřebuji začít vyrábět ty atomovky. Tím je budu drtit. A zájím tady ten útok ještě. A tohle to už je úplně zničí, ten zbytek, co tady zbyl. To už nemají šanci. Tady už mám 400 letadel. O, tady se mi krásně uvolňujou teď ty místa na ty letadla. Nemám tady nějaký slabší bombardér jenom, od nějaký ukořistěný třeba úplně jenom. Vypadá to, že jo. Tak je využiju, že jo. Jo, využijeme je všechny. Ty to už je celkem dost bombardérů.
Jsem jich fakt ukořistil tolik? OK. Kolik? 312 bombardérů, kteří budou bombardovat pěchotu. Jsou tady ještě nějaký stroje, to byly ty větší bombardéry, kteří bombardují tu pěchotu. Teď by tady měly být... Tady tyhle, ty, to jsou od něm, to jsou takový ty štuky a tady to. Střemhlavý bombardéry. Těch je pár jenom, 61, aspoň něco, stále aspoň něco. A tam ani nemají dolet pomalu jako. Už jsou moc starý tady ty letadla. Co je toto? Fighter. To já jsem jich tolik zrušil, jo? To už to jsou jenom především fighterové, jo? Fighter. Fakt. No dobře, tak aspoň nějak bych je měl likvidovat lehce. Teď bych potřeboval fakt zainvestovat do letectva, ale... Protože teď bude v klidu tady tyhle ty věci. Všechno do letectva, tady do těch blitz bombardérů. Bych mohl ještě bombardovat jimi města, já už nevím, co to bylo za letadla, ty co bombardujou ty města. To bylo asi toto nejspíše. To je tak, v pohodě. A ještě musím začít něco dovážet. To mám naštěstí od našich spojenců, jak už teď ovládáme svět. A tady tohle to už se jenom poveze. Tady ty jednotky, co jsou zde. Potom budu muset ještě vyřídit tady tyhle ty věci. Jak to vypadá s našima... Výborně. Úplně skvěle. A tady ty dám sem. A úplně kompletně obklíčíme Japonsko. Díky tomuhle. Takže pápa Japonci, mějte se tu hezky. Teď zautočím ze vším, co prostě mám. To by asi nejspíš mělo vyřadit už ze hry úplně. To jsou stejně obklíčení. Já mám pocit, že dostávají celkem bídu. Nějakých jejich 950 šitovských letadel, Fighter 3. Hahaha. Já bych tam klidně ještě mohl vyslat další, ale já nevím, asi by to bylo zbytečný. Si myslím. Protože jako fakt prohrávají. What the fuck, my jsme tady ztratili cosi. Tak já sem dám nějaký ty letadla. Proč ne, mě to nevadí. Letadel mám dost. Třeba 300 jich sem dám, to mělo stačit. Tak. A možná ještě nad Koreu něco dát. Tady odsaď třeba 200 jenom. Pro jistotu. Kdy mi zkoušeli bombardovat Koreu. To mám pokrytý. Tak. A máme to pokrytý. A tady už jsou fakt úplně zničení. Tady ty tanky půjdou sem teď. Tady jdou, to je v pohodě. Tak nakonec jsme to zvládli v tom Rusku, tyjo. Tyjo, na to je nejhorší, že to Rusko šlo až v podstatě úplně nakonec. Jsi si furt myslel, jak to projdem. Jsi myslel, jak to furt projdem dál tady a potom zničíme easy přes tohle z Japonsko. A bylo to přesně naopak. Už zbývá jenom Rusko a Japonsko. Tady z tohle mě trošku děsí. Oni by mohli být celkem nebezpeční a začít dělat problémy.
Taky si to dali. Jo, jo. Oni by nám vyhlásili tu válku, ty vogo, oni by nám klidně vyhlásili, kdybych Rusku nenechal nejspíš Moskvu. Když jsem se teď pročítal, tak tam bylo, že... Já už nevím, jak tam bylo. Ale... Podívám se na to znova. Čím tady chybí poslední věc. Leningrad nesmí kontrolovat Rusia, Stalingrad a Moskva. Takže kdyby neudělal loutku, tak už válčíme proti Američanům. Naštěstí jsem ji udělal. A jsem za to rád. Protože s Američanama by se nám vypořádávalo celkem složitě. Tady někdo jde, takže tak. Tady taky, v pohodě, to za chvilku bude. Ti jdou sem. A potom je přesunu do Francie asi tady ty jednotky. Jako Finové to tady celkem vykradli, ale. Oni už vůbec nemají vojáky, Finové. Výborně, už jenom zbývá tady tohle z toho a to bude za chvilku. Tak. Teď. Udělat spoustu důležitých věcí. Začneme tihlensti, jo, tihlensti. Kolik to je? 118 jednotek, takže nám hlídat. Toto, aby tam nebyl prostě terorismus. Toho se musíme zbavit. Aby nám neničili naše továrny, drahé. To by nás totiž trošku mrzelo. Tak. Jenom prostě ten terorismus tam hlídat. V těchto místech. Mám ještě něco pod sebou. Tady to Turecko. Jako je to 118 jednotek, takže v pohodě. A to už je naše dlouho, dobře. To by mohlo stačit, si myslím. Co tady celý rozhejbe. Jasně, skvělé. Naše letadla to tady drtí, jo, podle všeho. Hlavně, ať se nám vyrábíjou sakra ty naše bombardéry nový. Mám jenom 190 zatím. Já bych mohl začít už dělat ale další věc. A to sem dát moderní tanky. A doufat, že to bude v pohodě. No, trošku nám chybí maličko, v pohodě, to je za chvilku hotový. Ale můžu udělat tohle, to je dost důležitá věc. Zbavil se teda středních tanků výroby. Jo, a tady se ještě bych měl dostat. Kde mám ty své střední tanky, které jsem teď rozbil? Oni se spraví určitě za chvilku, budou v klidu. A co vy? Co tady s těma, hle, sakra? Netuším. Připravit nějaký ty vylodění bych mohl. Nevím. Nepozdává se mi to. Kdyby nějaký ty jednotky mohl zrušit úplně. Ale to teď asi nepotřebuji, i když. Toto zruším. Toto už nepotřebuji a není to plná jednotka, toto to samý. Tak, v pohodě.
jsme to trošku upgradeli a udělat důležitou věc, a to tady tohle, to marňáky. Ty musí být to nejsilnější, co když jsem vytáhnul z kapsy prostě. Ty musí být úplně mega moc marňáků. Jako jestli toto nevinde, tak už nevím, co jako má vyjít. To je největší template, který jsem kdy dělal, sakra. What the f? Tak. Toto to vinde. Ještě když tam dáme podporu k tomu všemu, není žádná šance, že by to nevyšlo. Prostě není. Tak. A toto je moje největší zbraň. Ty vole, kolik v tom je sakra voja, já můžu jenom 4, to je celkem trapný jako. OK, mám jich aspoň 5. Kam to vyhodím? Sem to vyhodím. Mě by zajímalo, kolik je v tom jednom vojáku jako hodně. A já trošku mě vadí, že můžu dělat jenom 5, to je celkem na hovno. To bude dost důležitý. A ještě tady ty hansty teda, a ty budu, s těma budu dělat ty vylodění už teď. Protože ty budou dost důležitý, ty vylodění. Jak to vypadá s těma atomovýma elektrárna? Proč tomu říkám atomová elektrárna? Já rád... Prdele, s atomovýma jádrama. To, no reaktorama, tak. S atomovýma reaktorama. Počkej, tady jsou ještě Japonci, aha. Dobře, Itálie, pokus se je vytlačit. Ty vogo, oni jsou celkem jako zlikvidovaní, jako já nevím, jestli mají dostatek věcí, protože se mě pochybuju o tom, že dokáže uživit průmysl. Silně o tom pochybuju. Kde mám ty tanky, Hergot? Všechno hrozně trvá, než se udělá. Ty z toho Ruska všichni půjdou sem prostě tady kempit. Ty moje tanky nejsou úplně teď zrovna v pohodě. Se musím ho trošku spravit. Dát se dokopy trošku. Tak, dobrý. Kolikže mi chybí? 4400 za 390 dní. Takže to je fakt dobrý. A tady tu poslední těžkou stíhačku. Myslím, že nemají šanci tady uniknout mým ponorkám. Tady prostě potápím a nazdar. Mě to furt nedá, já musím... Až budu mít 400, tak už je hodím nad japonský ostrovy. Vím, že to chvilku zabere. Tohle to bude dost složitý, protože oni ty všechny jednotky mají zde. A mají až 170, no, spíš až 205 jednotek, minimálně 170. Na tak malý území, jsme v prdeli. To můžeme vyřešit tam atomovýma bombama. A to tím normálně posypat ten ostrov celý, Japonsko jej. Nejenom Hiroshimu a Nagasaki, ale prostě vysypat celý ten ostrov. Už se to snad... Kam to jde? Proč to jde sem? A jo, to jsou ty tanky vlastně. Ne, nejsou. Jsou, jo, dobrý. A tady furt nejsou. Kostna vyslal. Tebe, kde jsi? Jím to taky trvá, to je hrozný. Mám si to chutí napadnout Mongolsko, aby se to urychlilo. Hrozný, hrozný. A teď tak dvě epizody budou trvat, ještě než zničíme Japonce, a jich se mohl zaměřit i na Američany teď rovnou. To by bylo asi celkem masakr.
To by byl víc jak masakr. To by bylo ostrý, zda. To by bylo kurňa ostrý. Protože má až 500 jednotek. Dostováren, to je jediný konkurenceschopný stát teď. Američani. A on stejně kolem 300 továren, takže nebo víc i. No, o dost víc mám. 400 továren. Který teď fungujou teda. 33 nefunguje. Mám prostě všeho habaděj. Takže tak. A bych potřeboval nějaký ty reaktory už, aby jsme začali stavět ty atomové bomby. Ty bylo totiž dost důležitý. Tak mám ty tři těžké lodě. Já myslím, že bych je mohl vyslat už rovnou. Mělo by to být v celku v pohodě, doufám. Jo, my je drtíme. Takže OK, a když už tady budou ti lidi, kteří tady mají být? To trvá hrozně pomalu, to všechno trvá. Katastrofa. A to za chvíli už bude v pohodě. Až se všichni dostanou tam, kam mají, tak se to zlepší. To ti Rusové tady, co to dělají, sakra. 320 divizí, jak mohlo napadnout tady tyhle ty. Myslím, že Rus by to mohl zvládnout, si myslím. A vrátil bych potom Rusku celé Finsko, jako. Jasný, další tři. Ty mě celkem potápíme, jako. Tady to bude rozložitý. Proto taky stavím ty mariňáky. Můžu dělat další? Asi ne, co? Já mám pět, jich můžu mít. Nevadí. Mám mariňáky. Mě zajímalo, kolik je v jedné. Zbraní, divizí a takhle. 26 000 vojáků v jedné mariňácké jednotce. Tak to je ostrý. Tak a začneme asi rovnou. Dáme jim tady velitele nějakýho. Máme tady kurňa dobrý velitele. To se musí jako nechat. Tady jsme si nechali v záloze sakra dobré velitele, teď jak jsme rušili ty jednotky, takže. A tady tenhle si okamžitě jde připravit vylodění. A to odsaď sem. Já tam udělám předtím ještě jedno vylodění. A to tady s tím dědečkem, tady z toho Vladivostoku. A to bude ještě chvilku trvat jako. A rovnou bych to asi mohl zapnout, ne? To jako... Rovnou bych to mohl připravit. Vladivostoku... Sem. Bylo tam všichni? 24, jo. Vychází to? Jo, vychází, tak ještě udělám toto. A potom to ještě tak podpořím ještě tankama, tady ten útok. Které tady budu mít. Oni mezi tím si budou hrát tady s těma Japoncema nahoře. Ti mariňáci budou taková sláva jako. Si to fakt bude fungovat. Trošku je asi vylepším ještě, ale. To by asi chtělo. A já bych rovnou mohl udělat i toto. Šlo by tady dát nějak podporu, ano. A to přesně sem.
Takže budou podporovat vyloďovací jednotky. Tak to je nice. A sem ještě. Ano, už mám 657, takže teď Japonci zažijou novou bídu úplně. Protože jich mám dost už. Tak a teď jsem na ně zvědavej, na Japonce. Co s tím jako vymyslíjou. Ty oni nás tady útočí o letadla japonský, tak teď to mě celkem štve jako. Kolik mají letadel? 3,5 tisíce až. Nevypadá, že by to bylo tak slavný s těma letadlama. Když jako tady to vypadá, že to jsou nějaký 1939 letadla, my tady tam je na ně s 1950 kuďma letadlama. Takže nevím, úplně jste férové. Ale drtí mě, a to pořádně. Už tady jsou ty jednotky, jo, už jsou tady nějaký, skvělý. What the fuck, tady jsou ještě nějaký, jsem nevěděl, že tady ještě zbývají nějaký jednotky, ponorky. Mě by zajímalo, kdo mají normálně přístav, jako. Takže máme jednu jednotku, jak dlouho se tobě asi připravovat? Asi dlouho, že? No jasně. Dlouho jako prasa, až příští epizodu se tady na to podívám. A to určitě, protože tady ta už bude končit. Já jsem rád za sledování, dneska jsme to udělali v celku málo. Přišlo mi to, že to strašně rychle uteklo, tady ta epizoda. Nevím proč. Jsme tady zničili jenom Kingdom of Italy. Teda to jsme nezničili, to jsme jim předali vlastně. Zničili jsme Manžutsko a to druhý Manžutsko. A v příští epizodě bychom ideálně se měli vylodit Japonsku a začít tam pomaličku postupovat. A teda čau!